A dovolte mi rovnou přivítat prvního řečníka následujícího bloku, který bude mluvit o brownfieldech ve městě. Zvu na pódium architekta Petra Bednára z ateliéru Jakub Cígler Architekti. Dobrý den, vítejte a prosím, je to vaše. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Já jsem na této konferenci mluvil asi před 2 lety, kde hned po skončení jsem si uvědomil, že jsem vám zapomněl k tomu přidat asi 3 klíčové slajdy. Od té doby zhruba obden myslím na to, jak se mi to mohlo stát, tak jsem velmi rád, že jsem byl znovu pozván a můžu vám to konečně ukázat. Tak zhruba ten název mojí prezentace a zhruba mého přístupu k městům je víc, výš, blíž. A sice, že v celé zemi chybí mnoho věcí, které jsou typicky stavebního charakteru. Měly by být trochu vyšší, aby neplýtvaly plochou a měly by být blíž u sebe, aby vytvářely malebnější vztahy a nižší veřejné a soukromé náklady na jejich stavbu. To znamená pak ideálně, jak je možné, aby se nějaká budova nebo městská čtvrť mohla adaptovat na změny, jak u toho neplýtvá plochou, jak se dá okolo důstojně chodit pěšky. Města většinou vnímáme pomocí nějakých fotogenických fotografií, ale města jsou primárně pracovní trhy, typická cesta do práce, která trvá zhruba 30 minut, je to hlavní, co dává městům tvar a následně i charakter. To znamená, máme nějaký monocentrický města, polycentrický města, kompozitní modely, což je většina českých měst, a pak takový ten model městských vesnic bez jasného centra, který nefunguje, ale který mnohokrát se někdo snažil postavit, samozřejmě i v České republice. Každopádně města nejsou jenom pracovní trhy, samozřejmě máme od nich spoustu dalších očekávání, aby vypadaly nějak takto, ale samozřejmě většinou vypadají jako na té druhé straně právě z obavy z toho, že toho města bude to příliš vysoké, příliš nových budov, změn a tak dále. Taky ten ideální proces urbanizace vlastně u nás nefunguje. To znamená postupné nahrazování menších budov většími a intenzivňování výstavby a naopak spíš probíhá takové to jako ta drastická změna a rychlá výstavba, která často naráží u veřejnosti jako příliš změn najednou. A jakou roli v tom hrajou brownfieldy? Ten ideální brownfield je buď to čtvrť splněných přání, kam se obci podaří umístit všechno, co se jí desítky let nepovedlo postavit a zaplatí to ideálně ten investor, nebo je to nějaký park, aby se nemuselo stavět vůbec nic, anebo je to nějaká kulturní stavba. A což samozřejmě to je skvělé a mnoho výborných projektů už takto vzniklo, ale u nás je 4000 brownfieldů a ne každý z nich může být galerie nebo nějaký zajímavý park a bude muset na ně vzniknout nějaké jiné využití. Zároveň brownfieldy nejsou jenom nějaký osud nebo jako důsledek takového toho smutného příběhu, že jako vykořisťovali, znárodnili, vyhnali a zkrachovali, ale že vlastně ty brownfieldy jsou nějaký důsledek dlouhodobého plánování. Vlastně v první republice vznikla poměrně značná průmyslová velmoc. Každopádně po druhé světové válce toto bylo kritizované, hlavně proto, že polovina československého průmyslu byla koncentrovaná pouze na 16% plochy a další plán do budoucna bylo toto rozbít a vlastně decentralizovat těžkou výrobu napříč celou zemí ideálně rovnoměrně. A vlastně ten plán byl nejdřív v tom, že jako se stěhují se rurální obyvatelé do nových měst, ideálně co nejdál od těch stávajících měst. Pak vzniknou rajonové územní plány, kde vlastně se jako dojde k zásadní transformaci té urbání i průmyslové krajiny. A pak tady ta mapa těch konkrétních industriálních zón, těžby všech rud, nafty a tak dále. Dokonce to zahrnuje i lázeňské rezorty. A ta zajímavá věc je, že když si všechny tyto mapy složíme dohromady, tak dostaneme skoro ideální mapu dnešních českých brownfieldů. To znamená, my jsme vlastně během 100 let urbanizace přesunuli mnoho lidí a podniků do míst, kam by se dobrovolně nepřestěhovali a kde trh by je nepostavil.
A teď urbanista Alan Berto, teď mu česky vyjde tahle ta kniha, která, myslím, jako úplně excelentně popisuje, jak fungují města a věnoval se i Praze zhruba před 15 lety, kde vlastně varoval, že nejenom, že docházelo k plýtvání plochou v celé zemi, ale i v rámci těch jednotlivých industriálních areálů, které typicky dostaly výrazně víc plochy, než kolik reálně potřebovali, a pak ty provozy neměly důvod si jako na toto stěžovat nebo něco změnit, protože oni by museli platit ze svého případný transfer. To znamená vlastně ty industriální plochy, které jsou hlavně ve městech, tak plýtvají plochou nejenom z rámci toho celého města, ale tím areálem, který mají. A vlastně to se odráží i v tom, jak trochu netradičně vypadají česká města. A sice ve srovnání se západní Evropou jsou ty největší a nejvyšší budovy na periferiích, zatímco v centru vlastně zůstává jenom ta historická zástavba. A vlastně to pak velmi ovlivňuje nejenom panorama města, ale pak vlastně nechutě obyvatel k další výstavbě, protože od všeho čekají, že to bude další vysoká stavba, která jim vlastně nic zásadního do života nepřinese. A pak, protože ve městech není jednoduché postavit téměř cokoliv. Pro většinu lidí ta nejjednodušší cesta je ve městě nebydlet vůbec a následně stát musí dotovat dopravu pro doje zpátky do centra. Takže vlastně tady vidíme mapu Prahy v posledních 20 letech. 2/3 lidí se přestěhovali do jeho zázemí místo do míst, kde je po bydlení největší poptávka už dnes. A vlastně pak tady můžeme vidět mapu suburbanizace celé České republiky, což vlastně, kdyby nám nevadilo, tak je to poměrně špatné pro budoucnost brownfieldu, protože brownfieldy samozřejmě jejich budoucnost závisí od toho, aby byly aspoň srovnatelné s náklady na stavbě na greenfieldu. Pokud nejjednodušší stavba je rodinný dům, tak asi mnoho z těch 4000 brownfieldů zůstane asi brownfieldy i do budoucna. Takže vlastně ten problém asi dnešní infrastruktury, že vlastně jako stále jenom dojíždíme ten starý model jakoby cílené decentralizace měst a vlastně ta výstavba, která k tomu probíhá, nejenom, že vlastně moc brownfieldů zatím neřeší, ale naopak možná nějaké vytvoří do budoucna. Zároveň, když se podíváme třeba do Vídně, tak já tam mám vždycky rád tu práci s brownfieldem a tady jeden brownfield na nádraží, na hlavním nádraží za 20 let je z toho několik městských čtvrtí, to stejné ve vedlejší čtvrti, která má sympatický název Rudolf Bednář Park, tak tady taky za 20 let vznikla nová pro 10 000 lidí. A samozřejmě tato městská struktura, když je v centru měst, tak je mnohem levnější pro veřejné výdaje. Obyvatel kompaktního města je 5x a 6x levnější než obyvatel ze satelitu. A taky je to samozřejmě dobré pro životní prostředí, hlavně proto, že většina věcí, co se týká životního prostředí, působí jako nějaký trest nebo něco, co vlastně člověk se musí přizpůsobit mnoha věcem a chápu, že pro mnoho lidí to je poměrně iritující, tak právě možná ta výhoda velkých měst, že zahuštěná výstavba je podle IPCC nejlepší typ rozvoje, hlavně protože vlastně teď se protýká několik problémů najednou. Nejdražší bydlení v Evropě je v České republice, vytváří to stále dopravní zácpy a samozřejmě to způsobí nějaké klimatické problémy, hlavně v místech, kde ta suburbanizace probíhá dnes. Takže jako takový to, jakože proč jsme vlastně chudí jako země, že v kompaktních center měst žije jenom 22% obyvatel, na venkově 41%, v západní Evropě to je skoro naopak, to znamená, máme nízkou hustotu měst a velmi nízké osídlení, často i na těch místech, co jsou vlastně brownfieldy. Tak vlastně v rámci celé Prahy je vidět jenom velmi málo míst, kde je možné postavit další městské budovy. A možná znáte někdo na první pohled, co je tohle? Jo, ano, tak je to územní plán Pražského hradu. A poznáte, co je tohle? To je Pražský hrad, kdyby ho někdo podle toho územního plánu opravdu postavil. Takhle vypadá dnes a kdyby celý spadl a postavíme ho podle územního plánu, tak vypadá takto. To znamená, to je ten důvod asi, proč jsem se snažil všechny priority dát do 3 slov, protože jestli územní plány neumí vyřešit ani místa jako Pražský hrad, tak určitě nepomůžou ani při brownfieldu. Vlastně to je zase ten problém českých měst. Máme docela dobrá centra a pak spoustu nenavazujících struktur,
které nemají žádné vztahy ani mezi sebou navzájem, ani s tím centrem. A samozřejmě ta lepší cesta intenzifikace bylo využít tu plochu, která je konečná a kterou už máme k dispozici. Bohužel často narazíme. Tady je třeba švédský příklad brownfieldu. Myslím, že asi nikdo by zásadně neřekl, že je s tím něco v nepořádku, i když podle hygieny tyto spodní byty nemají dost přímého světla, takže by tam někdo zešílel, ale tady bych zešílel velmi rád. I když jako je tady obecně velmi málo zeleně a u toho právě narazíme, že celý tento development má jenom 5% zelených ploch a když se podíváme na nějaký typický územní plán brownfieldu někde v Praze, tak vidíme, že tady nějaké zelené plochy jsou, ale jsou jako na jednu stranu extrémně specifické a neurčité zároveň, tady už jsou nějaké konkrétní tvary, zároveň to nerespektuje pozemky, dokonce ani to, že tady je několik budov. Znamená, tady územní plán dává nějakou představu o zelení, ale ta zelení vlastně nikdy nevytvoří nic jako v tom švédském příkladu. A teď samozřejmě, jako, když se do toho ještě přijde koeficient zeleně, to je moje oblíbená disciplína, tak vlastně můžeme si asi představit nějaký typický stavební pozemek a chceme třeba ubytovat 400 lidí. Chceme obzvláštnit architekturu, jako v tom švédském příkladu, takže přidáme typologie, přidáme lidi, přidáváme ještě víc budov a různých střešních nástaveb, máme spoustu dalších zelených ploch, bohužel na koeficient zeleně nám to nevychází. Takže teď můžeme začít pomalu zase ubírat některé budovy. Mimochodem, já jsem se teď zběžně díval na pražský územní plán, ten nejvyšší koeficient K pro koeficient zeleně mají jenom 4 pozemky po 20-minutovém hledání. Takže vlastně celá Praha může absolvovat pouze 4 nové budovy městského typu. No a takže jako pomalu začneme zase ty věci ubírat. Takže horší se nám vlastně celý ten blok, ale samozřejmě jsme zapomněli na parkování, takže všechna ta zeleň je na konstrukci, takže nefunguje z toho nic a nejjednodušší je prostě postavit nějakou budovu, kde vyjde koeficient zeleně a je tam mnoho stromů v asfaltu, protože to je z hlediska této tabulky nejlepší, anebo samozřejmě to motivuje i poměrně nešťastné budovy. Takže vlastně čím víc zeleně někde máme, tím horší máme prostředí a týká se to i brownfieldu, často to územní plánování nebo urbanismus se lidé představují takto, ale ve skutečnosti to je z mého pohledu hlavně handlování tabulek mezi parkováním a zelení. A zároveň tady je třeba jako příklad z Brna, že vlastně jak ta zeleň ve finále vypadá, prostě toto je jako nějaký fragment, který je zde pro potřeby tabulky a pak samozřejmě ta poměrně nadimenzovaná garáž, zatímco toto by se jako zeleň u nás nepočítalo a tady je zhruba o 1/3 méně parkování, ale najednou můžeme mít, myslím, mnohem atraktivnější budovu a toto je právě brownfield. Toto na žádném brownfieldu dnes postavit v podstatě nemůžeme. Taky Praha často je v podobných tabulkách nejzelenějšího města. Myslím, že je to poměrně špatně, hlavně protože to první město nejzelenější na světě je Charlotte v Severní Karolíně, což je hlavně město dálnic, protože jako na tu zeleň jako nemáte, nic z toho není park, jako to jsou buď to soukromé zahrady nebo právě nějaké izolační plochy, zatímco Vídeň, Paříž, Amsterdam a tak dále skončili v tomto žebříčku na úplně těch nejhorších místech, když myslím si, že ten pocit ze zeleně je naopak mnohem lepší a právě proto je Vídeň velmi dobře pracuje s brownfieldy, protože nevynucuje zeleň na jejich ploše. Takže my vlastně teď musíme stavět velmi podobné typologie napříč celým spektrem urbanistických struktur, což je škoda, protože lépe by se asi plánovalo město podle nějakých urbanistických principů, které by umožnily integrovat ty plochy brownfieldu zpátky do městské struktury. Takže jako co s tím? Já bych možná ukázal to, co si myslím, že se podařilo a pak mě vlastně zajímalo, co si vy o tom myslíte a jestli je možné něco podobného udělat v České republice. A sice bych chtěl popsat holandský přístup Vinex. Co je Vinex, byl plán z roku 1988 do konce roku 2000 postavit 1 000 000 domů na nejrůznějších pozemcích, které stát identifikoval. Často to byly různé veřejné pozemky, brownfieldy, opuštěná letiště a tak dále. Neudělali všechno, udělali jenom zhruba 800 000 bytů, ale stále, myslím, velký úspěch. Mnoho těch Vinexů vypadá nějak takto, jako se zhora to možná je trochu obří, ale všechny tyto nové budovy jsou
hezky na kanále a i když jako některá ta architektura je z druhé strany trochu průměrnější, stále myslím, že toto je velmi důstojný typ developmentu. A tady vidět ten původní koncept těch Vinexů. V Holandsku je tady toto takzvané zelené srdce, které se velmi hlídají a nechtějí, aby tam proběhla živelná suburbanizace. Takže vlastně kolem stávajících měst se identifikovaly místa, kde by vznikla nová modelová města, a vlastně všichni, co mají zájem o bydlení v suburbii, by se přestěhovali tam. A téměř se jim to povedlo. Je k tomu krásná kniha, to pak vám tady rád půjčím. Vzniklo asi 80 tady těchto miniměsteček, zhruba nejmenší má asi 500 obyvatel, největší má několik desítek tisíc. A všechny vznikaly buď to na brownfieldech nebo na zemědělské půdě a všechny měly nabízet kombinaci různých typů rozvoje a vždycky v závislosti na budoucí nebo stávající kolejové dopravy. A teď jako možná, když se na to podíváte, jako vypadá to trochu jako Disneyland, nebo má to jako až příliš zábavných tvarů. Na druhou stranu je to uprostřed, to má velký nádraží, kde je jako spousta vybavenosti. Vlastně každý ten blok má hned několik různých typologií, takže jsou tam různé typy příjmů a věkových kategorií. Je tam mnoho vybavenosti a obchodů a vlastně spousta zeleně, která to všechno nějak spojí dohromady. Takže jestli tohle je suburbie, tak myslím si, že je velmi dobrý typ suburbie. A vlastně ty celé Vinexy jsou jako takový jako triumf pragmatismu, že prostě akceptovali, že mnoho lidí prostě ve městech bydlet nechce a chtějí mít minimálně jedno auto na domácnost a pokud by Vinexy nebo jakýkoliv státní plán zahrnoval jenom městské byty, tak prostě spousta těch dalších lidí by musela hledat někde jinde, nejspíš možná v nějaké živelné suburbii, která by jednou pak ohrozila to zelené srdce. Takže ten Vinex je jako program proti suburbanizaci a myslím si, že z hlediska Holandska poměrně úspěšný. Holandsko je země s velmi vysokou hustotou osídlení, ale zároveň země, kde většina lidí může mít nebo bydlí ve vlastním domě nebo řadovém domě. Takže vlastně je to možná to nejlepší z obou světů i z hlediska odborníků, i z hlediska veřejných preferencí. Tak je to samozřejmě dobré pro klima. Podle IPCC největší úspora, kterou můžeme dosáhnout do roku 2050, je stavět kompaktní města na železnicích. A taky vlastně tady vidíme, jak vypadá ta železniční stanice a spousta těch suburbí vypadá nějak takto. Myslím, že mnoho architektů by asi bylo poměrně negativních, ale já si myslím, že to je v pořádku, že protože i vlastně ty historizující věci jsou stále funkční. Za tímto oknem skutečně je místnost, ta zeleň je sice dekorativní, ale zase aspoň ti lidé mají motivaci se o to starat. A myslím si, že to je lepší než vlastně ta česká alternativa. A vlastně to pak i vysvětluje tu nutnost plotů. Jako tím, že tady vyžadujeme velmi málo zeleně, tak není co oplotit, protože vlastně fasáda domu je přímo ten plot. Zatímco tady prostě vždycky musí vzniknout nějaký plot, kde se může někdo zatoulat. A zároveň prostě tady skutečně zkoušeli nejrůznější experimenty, včetně jako znovu postavení plánu nějaké renesanční pevnosti. Ty budovy to vypadají takhle, jako všechno je to novostavba, ale jako já se na to asi architekty jako nemůžu zlobit. Prostě jako spoustu lidí teď bude bydlet v takovémto prostředí. Prostě vypadá to jako běžné holandské městečko teď. Pak Ypenburg, možná nejzajímavější, to bylo velké letiště a tady jako vznikla skutečně jenom suburbie, ale tady vyzkoušeli úplně všechno, zase včetně jako takových velmi historizujících domů, ale které zároveň dávají velmi dobrou hustotu osídlení. Bylo to na brownfieldu, plus vlastně tohleto je asi to, co mnoho lidí v satelitu očekává. To znamená, mají jako přehled o místech, kde se hrají jejich děti, jsou tam bezpečné ulice, na ty domy vzájemně zajímavý výhled a tak dále. A samozřejmě jsou tam i různé experimenty, třeba můžete bydlet v jednom z takovýchto domů. Taky tady zkouší třeba různé družstevní programy, protože pro družstevní byty je nejjednodušší dostat jednoduchý pozemek, na které můžou okamžitě začít stavět. To právě funguje velmi dobře v těchto Vinexech, takže spousta těch domů má i různé typy alternativního a netržního bydlení a samozřejmě vždycky v centru je místo na nějaké bytové domy nebo kanceláře.
A pak tohle je jeden z brownfieldů na nádraží v Eindhovenu. Jo, takže vlastně to asi ta moje kritika je, že české územní plány vynucují stavění v izolovaných budov daleko od sebe. A samozřejmě ten lepší způsob by byl vrátit se k nějaké uliční síti a blokové zástavbě. A tohle je samozřejmě může být kritizováno, že to je jako nějaká historická nostalgie, ale myslím, že zrovna v těch holandských městech se ukazuje, že to je úplně reálné spojit s jednou z moderních architekturou, ale z brownfieldy. A vlastně ten český příklad zahradních měst je, myslím, docela dobrá forma nějaké budoucí urbanizace mnoha brownfieldů. Takže jak získali navenek si pozemky, stát vybral vhodná místa, speciálně vybírali města, která něčím zaostávala. Bylo to hodně soukromých pozemků, které vykoupili, taky převedli státní a obecní pozemky, mnoho z toho byly sklady, instalace a tak dále. A všechno, podmínkou všeho, že to musí být u vlaku. Jak to udělali reálně, jakože že všechny ty pozemky odkoupili, taky mnohokrát se jenom dohodli s nějakými developery, takže to stát nevykupoval vlastně vůbec a jenom pomáhal s nějakým plánem, to samozřejmě bylo velmi kritizované. Každopádně ty pozemky, které stát koupil, tak pak prodal, takže vlastně z tohohle to bylo financované, nebo někdy se taky půda nevykoupila, jenom se rozparcelovala, pak každý vlastník dostal stejnou plochu někde jinde, ale už jako hodnotnější stavební pozemek. A mě by asi zajímalo, jestli něco brání tomu, aby podobný program bylo možné vyzkoušet například na 10 českých brownfieldech, protože myslím si, že jako i tohle to je možná nějaká, jako asi ta moje optimistická vize nějaké zelené transformace, tady nějaká fabrika, nějaké sklady u nádraží, je tady blízko dálnice, nějaká fotovoltaická elektrárna, každý má výhled do divoké přírody a zemědělství řídí dron, místo toho, aby se tam museli pinožit tito obyvatele. Takže myslím si, že toto je dobrý typ urbanizace a myslím, že možná je zajímavý model pro několik českých brownfieldů. Jo, tak moc děkuji za pozornost. Jestli vás tohoto bavilo, já jsem teď se zase rozhodl vrátit k psaní, takže jsem se tady napsal něco o tom, jak funguje v Praze parkování. Jsem se spočítal všechno parkování v Praze. Teď to budu zveřejňovat v dalších dnech, takže třeba se vám to bude líbit. Děkuji.